Zdravím vás u dalšího týdenního zamyšlení a dneska se s váma chci bavit o hranicích a nastavování hranic. Myslím, že to je velice důležitý téma, protože to, kdo jsme, je nějaká představa, je to idea, je to vlastně velice nehmotný, je to nějaký soubor toho, co si o sobě myslíme a často to nemusí ani být v souvislosti s tím, jak to doopravdy je. Vlastně často některý lidi okolo nás vidějí daleko větší hodnotu, než jsme schopni vidět my sami u sebe. A to, kdo jsme, je nějaký soubor toho, co jsme si nazbírali za vědomí o hodnotách, který máme spojený s tím, co je pro nás životě důležitý, co není důležitý. A na určitý úrovni psychologie se tomu říká identita. A identita, vlastní identita je pro nás nesmírně důležitá. A říká se, že člověk by byl ochoten položit život za svoji identitu, za to, kdo jsme. My bychom se prali za to, kdo jsme, a velmi často a my si myslíme, že to, kdo jsme, je přesně daná věc. To jsem já a to je vlastně jako celý. Ale když se nad tím zamyslíte, tak často se v životě ani nezastavíme a nezamyslíme se nad tím, co je vlastně to, kdo jsem já. A přitom je to velice důležitý aspekt, protože to, kdo jsem já, se vztahuje potom k celému našemu okolí. Když se podíváte na to úplně z celého jako obrazu, z vrchu, tak někde uvnitř toho stojíte vy a pak je ten okolní svět. A ten okolní svět je neutrální a my z toho děláme pro sebe nějaký význam. Říkáme si, tahle věc znamená pro mě tohle, tenhle ten vztah pro mě je takhle důležitý, tenhle ten vztah pro mě je méně důležitý. A tyhle ty věci mě nezajímají a naopak tyhle ty věci jsou pro mě extra zajímavý. A to všechno je vlastně daný pořád v průběhu času, takže ono se to neustále mění a neustále se to pohybuje a hodně lidí nebo většina lidí se ani nezastaví nad tím, aby si řeklo, tohle jsem já, tohle to chci být já a tohle to jsou věci, které jsou pro mě důležité, které pro mě důležité nejsou. A proto potom nemáme ani směr, kam se vydáváme. Proto někdy směřujeme chvíli tam, chvíli tam, chvíli tam, ale když se nad tím zamyslíte, tak se pohybujeme tak velmi nejasně, v nejasném obrazu a v takový trošičku jako mlze o tom, co je to, co pro nás je absolutně jako top důležitý. Protože když identifikujeme, co je pro nás absolutně top důležitý, tak potom začneme směřovat skutečně jako k věcem, který dávají smysl. A začneme si říkat, vede tohle to, co dělám, skutečně k tomu, co je pro mě v životě to, kde bych se chtěl objevit za rok, dva, tři, čtyři nebo pět. A já si myslím, že součástí toho je schopnost nastavovat si hranice, protože tím, jak naše hranice je velmi virtuální a je to víceméně něco, co souvisí s pocitem uvnitř v nás, tak velmi často nad tím nepřemýšlíme, protože naši pozornost berou často věci zvenku velmi intenzivně a my nemáme prostor a ani nás to nikdo neučí pořádně se zabývat tím, kdo jsme a kde je ta naše hranice. A pak to, co se stává, je, že velmi často lidi kolem nás ty hranice překračují. A ve chvíli, kdy překračují ty hranice, tak my to cítíme, ale neuvědomujeme si to zcela jasně, protože to není nikde nakreslený na zemi, vlastně, kde je ta vaše hranice a kde není. A potom to, co se děje, je, že my se třeba z nějakého důvodu dlouhodobě začneme cítit špatně, protože právě některý lidi ty hranice překračují a zneužívají toho, že třeba jsme k ním střícní, že třeba máme chuť pro ty lidi něco udělat, že třeba nám je blbý říct ne ve chvíli, kdy už bychom dávno měli. A to neustálý překračování hranic potom způsobí, že se cítíme vyčerpaný, že se cítíme frustrovaný a že nevíme, co se s náma úplně děje. Takže to, co navrhuju, je uvědomit si, co jsou ty nejpodstatnější věci pro vás. Co je vlastně to já, co souvisí s váma a kde máte ty hranice a kde je důležitý si je hlídat, aby vám je ostatní lidi nepřekračovali. To na, jestli chcete si z toho vzít nějaký cvičení, udělat si to nějaký cvičení z tohle týdenní zamyšlení, vemte si tušku a papír a napište si třeba 5-10 věcí, které jsou pro vás v životě úplně klíčové. Co je to, abyste se, co je těch 10, 5, 10 věcí,
který způsobí, že se budete cítit ve svém životě skvěle. Co je pro vás takový to úplně důležitý, co s váma souvisí. A naopak vlastně na druhé straně si napište, který věci, třeba 5, 7, 10 věcí, který v životě opravdu nechcete, který už jsou za tou hranicí. Nicméně dá se to třeba pojmout jako semafor. Můžete říct, že červená je tohle, to je no go, zelená je to, co vlastně opravdu je to, co chcete, a oranžová je něco, co máte tendenci nějakým způsobem tolerovat, pokud to se udrží v nějaký rozumný rovině. A myslím si, že tohle to pro vás může hodně udělat, protože ono to nebude jenom o vyjasnění si toho, kdo já jsem, co pro mě vlastně můj svět znamená a co pro mě je důležitý a co pro mě nejdůležitý, ale zároveň je to v podstatě i to, že nám to umožní se podívat na to, které věci tam venku jsou důležitý a kam chci opravdu směřovat, protože náš čas není nekonečný. Takže mějte se skvěle, napište mi klidně do komentářů, napište mi do e-mailu a těším se na další týden zamyšlení. Ahoj.